OK, ahoj lidi, tady je Matt a já vás vítám u dalšího let's play na FIFA 13. Od minula jsem hrál za kamerou trošičku víc, protože už jsem chtěl fakt se hejbnout s tou kariérou, chtěl bych už Ligu mistrů. A já mám tady napsaný, jak jsme hráli, takže Plzeň Hradec 3-0, góly dával Bakoš, Tec Limberský, se Sláví jsme plichtili, s Libercem jsme vyhráli 3-0, Darida, Bakoš a Horvát z penalty. Slovácko 1-2 jsme vyhráli, za Slovácko Daníček a za nás Procházka, Kolář. Pak jsme hráli s Brnem, tam jsme vyhráli 1-0, gólem Procházky. V Jablonci jsme bohužel prohráli gólem Pitáka a doma jsme vyhráli nad Tihlavou 3-0, kde dva góly dal Horvát a 1-3 dal Kolář. Je přestupový okno, proto jsem už nehrál za kamerou a ježišmarja, nějaký mega ultra lag, o co se kurva děje? OK, takže trošku to spadlo, ale to nevadí, ale je tu zápas proti Spartě, ale ten skipnem, ten určitě přesimulujem. Bakuše, no to ví, že jo, ty vole. Ne, nemůžeme ho prodat v životě, kor v téhle sezóně, když vede tabulku střelců a jeho hodnota vzroste raketově. Blablabla. Já jsem tady pak za kamerou ještě si vybral pár hráčů, který bych chtěl vlastně nějak koupit. Většinou jsem bral vaše nápady, takže Pogbu bych si chtěl vzít na hostování. Takže hostovačku a opci bych chtěl dát na 7 míčů. To by mohlo být. A ještě jsem tu měl pár hráčů, ale vůbec nevím, tady Piazona jsem chtěl taky na hostování. Tyjo, ten by mohl být i za bar. No, přidejme, jo. Dáme mega 2. To by možná mohli klepnout. Tyjo, vy jste takový chujové. Prostě vedení, jo. Moje peníze, já si s tím budu dělat, co chci. Ej, se fakt svině. A ještě jsme tu měli Wilfrida Zahu. Toho jste doporučovali vy, takže toho bych vám chtěl koupit. Málo hráčů. Nad standardní nabídku, jo. Takže počkej, on je pravý křídílko. Takže byste tam mohli poslat eventuálně Horu, i když ho mám rád, takže čau Horo, budeš tam, prosím. Uvidíme. Možná to jsou takový unreal nabídky, ale snad to nějak vyjde. Spartu odsimulujem, jsem říkal, že jo. Nabídka na hostování. Skončí. OK, takže jsou nejsou rozhodnuty. Tohle berou, jo. OK, 4 roky, základ, to by možná mohlo být. Lepší hráč než Hora bych řekl, teda Horu mám rád. Kozáčka přece nemůžu prodat, ne, v životě, když nemám golmana náhradního. Doufám, že mi nechtěl odejít. Morálka nespokojenost, on mi chce odejít ten sičák. No doufám, že neodejde, jak jsme to time v hajzlu. Takže Spartu simulujem. Co dělal Kouke na pravý léně? Nevím, ale každopádně výhra 2-1, Bakoš další gól. To je velmi cený. Čišovský, bla bla bla, počkej. Lewandowski, toho si kupte, ani nemáme. Aha. Nabídka na přestup Kozáčka, ale já ho nemůžu prodat. Ne, no zůstaneš tady, kámo, prachu. To nemůžu tě prodat, protože to by, jaj, oni prodali Vaclíka do Schalke, ty vole, Sparto. Ty vole, chce novou smlouvu, ten hajzl. Tak počkej, tebe musíme. Ježišmarja, to je takový šmejd, vole, jde jenom za peněz, máš sičák jeden.
Takže OK, tak musíme. Ty vole, brankář, Kozáčík, tady. Kolik on chce? 7000 a prodloužit o rok, jo? Tak OK, no, ty seš tady tečev, no. Pohár České pošty. Šatíže. Dobrý, takže za 7, za 900 by nám mohl přijít potom. Velká, velká star. Dobré. Takže jednoho hráče už jsme si ulovili. Jednu posilu do budoucna. Marone by se mohl dát takhle. Marone byl zraněný, proto je takhle v high. Ale teď jak to tady vyřešíme, protože Piazonek musí hrát. Lol. Ale on ještě nepřišel, že ne? Jo, přišel. Ty boj, a my ho nemůžeme ani poslat na hostování. No, musí hrát, aby nám zůstal v týmu. To každopádně. Takže posadíme, no počkej, to jsem udělal pičovinu. Tak, co on může vlastně hrát? Jsem se ještě nepodíval pořádně. Počkej, s UZ klidně, jo. Tak místo Procházky bude hrát s UZ. S UZ. Doufám, že se vykope. Doufám, že ten pohár České pošty nepoděláme už v prvním kole. To by byl fakt naštvaný, že jsem ho neodehrál. 4-1. Piazon, dva goly. Hezký. Montoya, Moskaret, Čišovský připraven zpátky. No, dík za 600, za 6500. Dobré, takže za 7 míčů bychom mohli koupit jeho. Varan tam byl nějak za 10, no to nám nevyjde asi, ale... Jaj. Pravý křídlo jsme koupili? Výborně. Sahu jsme koupili, takže jsem vám splnil sen. Hezký. Hezký. Jede bomby. Otáčíme cash, aby jsme byli fresh, chápeš? Rajtorala. OK. Pogbu dáme. Pogbu kurňa zamalkali a na... No. No vy ho nemáte rádi, já vůbec nevím, proč ho nemáte rádi, ale kolik mu je let? 22. Ty vole, já nevím, abych ho klidně dal místo Horváta, ale ty vole, já se bojím, že mi budete nadávat za to. Ale on je ve všech ohledech lepší. No, tady útočná pozice, kontrola míče. Já bych ho tam dal, když tak mě můžete za to nadávat, ano? Ještě někdo přišel? Ano, Zaha. Zaha. A Zaha může hrát co? Sakra. Hroťáka, anebo levýho útočníka, ale mě hraje Hroťáka Bakoš. A jsem s ní docela spoko. Ach jo. Tak levýho záložníka by eventuálně tak dáme Zahu na levýho záložníka. Ale to je sice takový jedno. Ale Daridu chci pěstovat a... Ty vole. No, počkej, tak je musíme asi poslat trošičku, vole. Běž na hostovačku. Potřebuji, aby se vykopal, kámo. A mám lagy. A proč mám zase lagy? Jo, asi pak budu muset něco ukončit na pozadí. Tak kdo zase? Mám trošku záček, OK. Nechtěný, já ho chci, ale potřebuji, aby se vykopal. OK, a tohle si už asi zahrajem. Což je zahrát, jasný. OK, takže jdeme si zahrát, já ještě ukončím na pozadí věci a přihlásím se. OK, jsem back a jdeme na to. Máme tu zápas proti Boleslavi, takže uvidíme, jak to dáme. Ježišmarja, no hele, bílý drezy si vemte. Ano, bílý drezy, to je nejlepší. Tím to zabijete úplně nejvíc. Pojď a jdem bomby. Máme docela nadbušenou sestavu, bych řekl. Ježiš, my jsme tam mohli dát toho Montoyu už zpátky. To nevadí. Tak aspoň si kopne Rajtor, ale no. To je zima, Černoch v zimě, kokosy na sněhu. Like a boss. OK, a oni mají bílý drezy. Tyhle budou z nich sněhováci. Dobře, takže jaký zvolíme, jako zvolíme strategii. Necháme to zatím běžet normálně na vyrovnanou. Uvidíme.
Pěkná přidávka na Daridu. Hezky centřík, ježišmarja, tam to bylo úplně přeskočený. Dva, to nevyšlo. Pojď Raitoral, oh shit. Já bych Raitoral stavil furt, ale jak jsem hrál za Monaco druhou sezonu, vlastně tu offscreenovou kariérku, jak jsem si hrál jen tak, tak jsem si ho koupil do Monaka. A on ve třetí sezóně řekl, že končí kariéru, takže jsem, já ho nechci stavět, nechci mu udělat zbytečný iluze, že jo. Protože radši budu dávat šanci mladým, a když tam montuju a mám na něm obci, tak si toho docela musím vážit a stavět ho, i když nevím, jestli mi vyjdou prachy na tu obci. A řekl bych, že ano. Ale já nevím, jestli ho můžou prodat, anebo nemusí. Jako musí anebo nemusí, takhle jsem to chtěl říct. Ježišmarja. Zatím žádná hezká šance. OK, takže přímáček na ně. Malchalian. Jaj, koho jsem dal jako kápa? Pogba je furt kapitán, co? To je stejně sranda, my hrajeme to. V Plzni a máme tady prostě hráče, který jsou z Juventusu a takovýhle. Sice na hostovačky, ale co, vole, to stačí. Lag jako prase. Naslepo hraju. Proč se to laguje, stejně to nechápu. Já jsem ještě nepřeinstaloval ten komp, takže nevím. Tak doufám, že už to bude OK. Nevím no, mám nějaký teď nějaký problém, zranil se ti hráč, kámo. Měl by si to pauznout. To nepochopím prostě, leží tam hráč a oni nezakopnou balon, to by měli do FIFA 14 upravit, aby to bylo trošičku fair play, že? Abych jim tam klidně balon vrátil, že jo? Nejsem hajzl. Nejsem hajzl, jsem hodnej. A hlavně si chci zahrát Ligu mistrů příští rok. Bože, lagy. Nebudu hrát s lagama, to tě upozorňuju, FIFO. Toto normálně radši vzdám, teď zápas. Nebo dohrou za kamerou. Já nevím, abych měl asi něco už udělat s tím kombem, protože jsem si tam natáhl různý sračky a strašně to laguje. Piazon, to je dlouhý jako prase. Dlouhý jak týden před výplatou, když není za co pít. Dobré, Piazon, to byl Pakoš. Pakoš, na Piazona. Snadnej terč, vole. Úplně na prd jsem to tam zahrál. Hraju úplnou močku teď, měl bych začít trošičku víc hrát. Hele, já nevím, co tam ta Sparta nacvičuje bez toho Vaclíka, protože bez ní jsou úplně ztracený, bez něj. Shit, hraj, vole. Vybuješ balón, ale necháš to z autu, brácho, hraj to. Varan žlutá, no a co? Ale už jdem šanci nějakou udělat, hezkou. Kukec. On má víc čistých content šule na druhé straně, jo, mi chceš říct. To jak dokázal. Kde se plásá Boleslav vůbec? Ta bude někde ve středu tabulky, my tu hrajeme v Ligu mistrů a budeme hrát takovou tušku. Hrajem, kámo, hrajem to. Máme neskutečnou politiku přestupovou. Zase jsme nesli ten balon, vole. Dary na týleně je úplně pomalej. Nervy. A já jsem ještě, hej, ruka. Pane Džičukej, kámo, to byla ruka. Opatrně, v tom vápně. Ty vole.
Hezký, pojď za vole. Hezký, pojď, ne. To jsem, dobré, rychle, ven s tím. Ježišmarja, já to hraju jako úplný trotl poslední dobou. Koukám, že jo, ale hezký, bakoš, sprintuj vole. To byl dobrý myslený centr, ale já jsem si pak tam zasekl nějakou. Nedoběh jsem tam prostě, hele, pojď. Ježišmarja, tam mám takových černochů v tom týmu. Ty vole, ještě mu nahraj. Limberský je top. Kaspiazon. Prostě v 19 letech a převyšuje půlku hráčů v, tady v té lize, to je prostě šulin. Zahaj, unavený, takže centr na Bakoše, zpracování, rána, tyč gol, yeah! Yes, ale lagy. Lagy nechci. Já to musím vždycky nějak trošičku stopnout, ono se to pak trošičku vyrovná a jedeme dál. Víte, jak oni tady všichni slaví, proto se to lagne vždycky. Možná kdybych si snížil trošičku, ne, já přeinstaluju ten komp a bude to zase v pohodě. Shit. Pěkně, aj shit. Ok, hrajem to v klídku, vedeme 1-0 už. Nechceme si to podělat, že? Tuším, že máme jenom dvě prohry v sezóně. To je zatím ok. Příští rok, o, a Kozáčik. To byl faul na golmana, doufám. Mhm. Příští rok teda, doufám, Liga mistrů. Co nejvíc ty... Doufám, že bude co nejvíc titulů. Jakože, že vyhrajeme tu Českou poštu a že vyhrajeme i ligu. Uvidíme, nechci nic zakřiknout, protože znáte mě, ale zatím ta sezóna vypadá nejlíp, zatím ze všech, co jsme kdy hráli. Protože vemte si PSG, tam jsme se docela i trápili, to byla první série, tam jsem se zvykal na mikrák docela i. A pak už jsme ani nedohrávali, co sezóny. Wow. Wow. Hezky zamířený. To je fakt divný. Občas mi to tam prostě jde a občas to dělám a přikouřím ránu, že jo. Wow. Bakoš je nejvíc střelec, ty vole. Je golový jak prase, no. Aspoň tuhle sezónu, ale tak... Aspoň ho, no možná ho prodáme příští sezónu za dobrý prachy, bych řekl, protože většinou nejlepší střelec má strašně vysokou hodnotu, vzroste mu dost. Takže jsem zvědavý. Schválně se pak musíme podívat, kolik měl na začátku. A teď dáme Tecla do hry. Víte, co je škoda, že tady vlastně v té FIFA není takový ten diagram, jestli mu roste cena nebo klesá, to by se mi fakt líbilo, protože... Dalo by se aspoň o tom hezky pozorovat a přemýšlet. Ale myslím si, že ho asi prodáme příští sezónu, protože... Nebo nevím. Já myslím, že bude chtít i odejít. Hlavně mu nechcem stát z rozletu, že jo? Uvidíme. Tak. Přes Piazona, dobře. Jaj, usekni nohy, dobře, jde, ty technik malej. Hezký. Víc černochů než bělochů mám v týmu. Zpracování míče a už tam byl další hráč a další, hele Pogba. Já nevím, jestli je pravák nebo levák, takže si to štelu na pravačku, protože to je víc pravděpodobný. A ukradli mi balon, no.
To je fakt špatný, když o svých hráčích nevíte prostě, jakou nohu preferujou a jak mají silnou nohu a takhle. Protože pak vlastně hrajete úplný bullshit. Tecel, vole. To je dobrý hráč, já si myslím, že mu vzroste hodnocení během tý... No, já nevím, jestli ho někdo na hostovačku, asi spíš ne. Měl by musí víc hrát u nás, no. Škoda, že tady nejde prostě Bčku udělat, že jo. Že by tam hráli vyskautovaný hráči a takhle a... Z toho si brali prostě zkušenosti a takhle, že? Tady bohužel jenom Ačko a nic moc, no. Posílat si hráče do Ačka, do Bčka. No to by bylo fajn, ale to FIFA asi ne, no, v nejbližších letech asi nebudeme s tím počítat. No, chyba Kozáčika. Možná jsem ho neměl ani nechat vystřelit toho playera. A tady už pak do prázdní hlava, no. Se stává, no. Doufám, že to nebude nějak moc stát, tenhle gol. Dobré, vem balón. Přestaň lagovat, kámo. Přestaň se lagovat. Za kouše. Já už nevím, jak proti tomu bojovat. Hej, brácho, to se nedělá. Očistý, jo. A pojď, Rejtoral, vole. Hezký. Zabral. Hořela mu koudel u zadku, takže musel zabrat. To mi, hej, ty s tou šelky mi teda naštvali, že mi koupili toho. Vaclíka. Já jsem si ho chtěl koupit sem. A přes ty lagy se fakt ale na hovno hraje. Nevím, příště to budu muset vyřešit nějak líp. Aby hrál bez lagu. Protože já nevím, jestli to prostě občas jenom laguje. Já to přeinstaluju, už jsem to chtěl udělat v sobotu, ale byl jsem línej, takže... Holiday. Potec rána veverky. Čišovský, vole, hraj. Ne, to nebyl. Ty vole, koza dojí krev, tam jsou všichni úplně unavený v té Boleslavi. Tady se někdo válí. Kdo se tam válí? O, Marone, zase. Vymknutý kotník, to asi nerozchodí ten bůl. To asi nejenom. Uvidíme, až třeba se z toho proberou, oni se většinou proberou. Ale moc s tím nepočítám. Tak pojď, Tecl, vole. Pojď tam do, vole, pojď. Oh, shit, nestih to. Co ten Marone? No, říkám, že se z toho zpamatuju. Oni občas se z toho prostě vyhrabou, občas ne, no. Takže je zbytečně předběžně střídat. To prca, ty vole. Nevím, budu s tím muset něco do příště udělat. Asi už to fakt přeinstaluju, ale mám strach, abych nepřišel vo FIFU. Budu si muset udělat zálohu nějakou. Nebo prostě začnu hrát na nižší rozlišení. Než dohraju nějak tu sezónu a potom, až dohraju sezónu, tak bych začal, tak bych přeinstaloval kompa a dal tam sedmičky zase zpátky. Uvidíme. Každopádně už dělej něco. Hezký. Čišovský, ne, to byl Marakian, ach, shit. Nemberský, a výborně, ježišma. Dobré, tomu musíme sebrat pásku, a nevím proč jí má, dám jí Limberskýmu, když Horvá teď nemůže hrát, protože tam má konkurenci.
silnou konkurenci. Nevím, buď bude hrát Horvat a obraná hra bude slabší, anebo bude hrát Pogba a obraná hra bude lepší a možná ho ulovíme i na to, na opci, takže těžko říct, jo. Nechám to na vás, uvidíme, jo. A myslím si, že to bude asi nejlepší řešení. Takže tak. Dohrá to v klídku, nechci dát gól, nechci dostat gól. Ty blbni, vole, ty máš žlutou, hraješ první zápas. Okej. Okay. Teď jsem mezi dvěma, výborně, uvolněný. Shit, dělal jsem zase kávačku, ale bohužel. Proč se mi vždycky zabrzdí ten hráč? 3 minuty nastavení přežít a berem 3 body. Proč mě pískáš vždycky ruku, vole, ale jim to nepískáš nikdy. Ty jsi fakt idiot. Ty vole, zase v nastavení dostanu. Fuh. Je tam moje golman, je tam bude i moje máma, vole, v tom velkým vápně. Oh shit. Dělej golman, než tam doběhne. Tam je Tecil nahoře, to by mohl. Jsem mu chtěl dát gól přes celý, proč to nepřekopne ten kozáček celý, ty vole, mi neříkej, že to nepřekopne hřiště, ty vole, to překopnu já. Yes! Bakoš, 2 góly, výborně, výborně, výborně. 7-6, jenom hodnocení, jo, popa. Wow, výborně, hráči z hostování mají docela dobrý skóre, to je dobré. Konec trestu, jo, Montoya už je zpátky, výborně. Tak jo. Tak jsme na tom v tabulce, 42 bodů, jasně. Tohle je kauf jako kráva. Je malo dočekal, že Lukas Piazza dostane v této sezóně. Blabla, je to šikovný hráč, blablabla, prostě jsme skvělí. A já už dneska ukončím, doufám, že se vám díl líbil, jestli ano, lajkujte, určitě lajkujte, potěšíte mě tím a mějte se hezky, ahoj.